Čau lidičky, já vás vítám u prvního videa na novém kanále Divek Sports. Dneska se dáme virtual tenis. Dáme si samozřejmě dvouhru, čtyřhru si dáme možná příště. Dáme si normálně, nedáme si 3, protože to bychom, musím si dát, tak si dáme 3 sety, nikomu to podle mě neuškodí. Dáme si 3 sety normálně jako kdyby to byl normální zápas, takže jdeme na to. Já budu hrát za neděle, dáme si to proti Federerovi, jako to tam dáme. Tak, dáme na to. Problém je v tom, že tady není Tomáš Berdych a takovýhle tenisté. Takže kdybyste chtěli, abych za někoho hrál, tak můžete napsat do komentářů. Já vám vyhovím a jdeme na to. Nadal podává. Takže Federer teďka tlačí Nadala. Tam to bylo v pásku. Krátký balón. Teďka Federer nezakončuje výměnu a Nadal. Pozor, tohle to ještě má smeč. To už nemá. Výborně Roger Federer. Jinak ten zhraju závodně. Proto se na to tak těším. Tím Nadal hraje jenom Roger Federerovi na forehand. Nechci mu s tím dát pokoj. A teďka už se to vyplatilo. Už to vypadalo, že už dá na polajně, ale Nadal ví. Smeč. Nadal si běží na síť. Zakončuje tuto výměnu. 30-15. Nádherně Nadal! Už to vypadalo, že Federer stihne, ale... Výborné podání Nadala! Rychle na síť. Už to v pohodě zvládá. 1-0 pro Nadala. Krátký balón od Nadalem. To se mu moc nevyplatilo. Nadal lobuje Rogera Federera, nádherný lob. Toho jeden lob. Backendem přeloboval Rogera Federera. Výborně. Samozřejmě plánuju si založit svoji vlastní kariéru a tam se hraje za hráče jednoho. Takže myslím, že by to bylo dobré. Jsou tady i nějaké ty challenge, takže tady se dá pořád co dělat. Teďka dlouhá výměna. Roger Federer spěchá na síť. Nadal opět se snaží lobnout. A tomu nevyšlo. Teďka Roger Federer útočí a Nadal už. Vždycky mu to šlo do protipohybu a to už neměl. Teďka vlastně vidíte vlevo nahoře, že máme tak plno. Nadal má schopnost solidní obrana. Dobrá obrana. A teďka, když dáme normální úder, vlastně tady to je na 2, takže když tam tady tím, tak nic. A teďka koukejte, jo? Nebo ještě ne. Ještě to nebudeme využívat, až teďka to využijem. Koukejte, bum. Nechytatelný úder. Na tohoto Federer neměl. Vidíme už, že Nadal už je spocený po prvním gemu. Krátký balón od Nadala, Federer stíhá. Výborně. Je to 1-1. Tohle to je out. Opět Nadal hraje jenom křížem. Výborný. Menší lob. Nádherný polení. Páska. Pásky do autu. Výborně, Roger Federer opět nestíhá Nadalův
forehand křížem. Toho to Nadal už neměl. Je to 30-40 pro Rogera Federera. Tak schoda. A dá se rozmyslet, že bude schoda. A Nadal! Lopuje Rogera Federera! Opět nádherný lob. Nádherně, k zadní leně. Výhoda pro Nadala. Ano, Roger Federer tam musel potom míče skočit. Nadal nestíhal míč, Nadal ještě je u míče. Roger Federer, ano, výborně. Polejně. Křížem. Ještě vnitř. Nadal tam potom míče musí skočit. Dáváme ten tvrdý úder. Nadal ukončuje tento game. A stav je 2-1. Podává Roger Federer. Možná dneska ty 3 gamy všechny nestihneme. Já už nemám moc času. Ještě musím opravit, takže možná ty 3 gamy nestihneme, teda 3 sety. Takže za to se když tak omlouvám. Když tak příště už bude celý zápas. Roger Federer! Nadal víkám. Opět víkám. Ale tohle je out. Těsný out. 30-0 pro švýcarskou jedničku. Výborně Nadal. A Roger Federerovi nejde přelbovat Nadal. Po 30. Tohle Nadal nemá. No teďka na síti velmi dlouho. Teďka nádherně. Nádherný lob. Takový menší lob. Roger Federera. Je to 2-2. To je přesně na live. Teďka čopované. Údery dává Nadal. Ne, já jsem to zdal. No tak škoda. Tohle je out. Nádherný forehand linea. Na tohleto Roger Federer nemohl dosáhnout. Výborný backhand. Výborný. Ale je to 30-15 pro Nadala. Výborně. A Federer spěchal na síť. Tím pádem byla šance pro Nadala dát.
křížem prostě to dělá. Výborně! Vypadalo to, že ten lov se povede, ale Nadal skočil a šel potom jako lev. 3-2 pro Nadala. Škoda. Příště bychom si mohli dát 4 hru, až bude tenis. Výborně, Roger Federer nestíhá, Nadal. Teďka nepovedený volej. Nadal běží dozadu. Výborně, Nadal na síti. Výborně, Nadal. Skočil si potom míči, byl pod míčem a nádherně. Máme dobrý servis od Rogera. Pozor, pozor, pozor na Rogera Federera. Výborně, Nadal. 40-15 pro Rafaela Nadala. Aspoň stihneme ten první jeden set. Výborný volej a tohleto Roger Federer naprosto nestíhá. Je to 4-2 pro Rafaela Nadala. Podává na 5-2. Pro Rogera Federera. Tohle je out. Nádherně, Roger Federer. To 40 pro Rogera Federera. 15-40 pro Rogera Federera. A dole ještě se snaží stahovat ten náskok. Pozor! Ne. 4-3 pro Nadala. Uvidíme. Ne. Výborně, Roger Federer. Výborně. A dal toto má pod kontrolou. Po 15. Teďka to tam nadal přesně na Rogera Federera, ale úplně přesně. Stačilo jenom do toho míčku ťuknout a bylo to tam. Nádherný! Nádherně nadal křížem. Neměl s tím problém. Nádherně. Rafael Nadal vede 40-30. Rafael Nadal stíhá, ale
Toto už nestíhá, toto už nestíhá. Je to schoda. Výhoda pro Rogera Federera. A taky ne moc dobrá zpráva pro Nadala. Ano, schoda. Výborný Nadalův. Foreplay a na tlot Roger Federer už neměl právo na tohoto dosáhnout. Je tu výhoda pro Rogera Federera. Teda Nadala. Rafaela Nadala, pardon. Roger si šel k síti, ale ne moc povedeně. Je to 5-3? 5-3 pro Rafaela Nadala a podává nám vítězství v tomto zápase. Já vím, že jsem tam dal 3 sety, ale já to nestihnu, takže pardon lidi, příští video už bude celý 3 sety. Dneska to je jenom jeden set, abych věděl, jestli se vám to líbí. Rafael Nadal běží dozadu, nestíhá, tohleto nestih. Škoda. Rafael Nadal nevzdává tuto výměnu, i když ví, že pod kontrolou má Roger Federer. Jak se to převrací na Nadalovu stranu a nádherný forehand po lajně. Už to máme mi cvaklo lajnu. 30-15. 40-15. A Nadal si jde pro výhru. Kraťás, tohoto Roger Federer stíhá. Ještě bavíč. Nadal dává krátký balon, to taky stíhá. Nadal zkusil. Dosah. Je to 40-30. Výborně. To je na backhand a je to tam. Rafael Nadal vyhrál tento zápas. 6-3 na gemy. 1-0 na sety. My to nebudeme hrát dál. Já doufám, že se vám video líbilo. Dávajte like, odběr. A čau.